Zdravíčko, v minulém díle této série z Minecraftu ze serveru NCBox z modpacku Feed the Beast Infinity jsem si vyráběl takovou tu malou továrničku na rybaření. A teď se teda půjdu podívat, co se tam urodilo. Nějak se mi to divně načítá, nemám nastavené, že bych měl chunky jenom, ne, 16, dáme si 8. Aha, a frame rate mám blbě. To nemá... Jo, tady mám VSync, jasně. To mám zla, jo, já tam nemám, aha. Já, no, tak to možná bylo tím. Já tam nemám, se dívám, Optifine. Takže se podíváme trošku do podzemí spawnu. Tady je vidět reaktorovna, tady je ten. Než si vzpomenu, tak to zmizí. Branch mine. Takže se podíváme do jeskyně, kde jsem naposled vyráběl rybařidlo. Tak, takže tady se úspěšně plní barely rybami a jinou havětí. A zajímavé, že nic nenaskočilo do barelu. Ty barely jsem tu přidal minule, takže to by naznačovalo, že to není naloudované, když tu nejsem. Aha, zajímavé, dobrá, tak proto. Takže tady jsou nějaké výsledky už seřazené. Takže padají tu různé věci. Zajímavé věci jsou jednak tady v těch ten plastic bag, to je vlastně náhodný loot. Když se do něj podíváme, tak tam je paper například. Bag mi zůstane. Aha, dá se nějak použít, že se do něj, asi se do něj dají dávat věci. Jo. Tak nevím, tady ho dáme zpátky hold. Tady jsou safarinety s nápisem it is a mystery. Takže se neví, co v nich je. Takže je to taková jako ruská ruleta, že si můžete kliknout se safarinetem a buď tam je kráva, nebo je tam taky creeper. Záleží. Pak jsou to takové jako standardní věci, inksaky a tak dále. Zajímavé věci jsou enchant booky s docela slušnými enchanty, bych řekl. Power 3, Reaper, Reaper 4, Power 4 a tak dále. Případně luky taky s různými enchanty a udíce s enchanty. A to všechno milion verzích. Jo, nazbíráno spousta enchantovaných knížek. Plastic sheets. Jo, už to mám plné úplně, asi jo, se dívám. Se třídíme. Aha. Tak možná proto to není nic z těch barelek, protože ono to přestalo těžit, protože to má plné všechny, jo, vypadá to, že jsou plné všechny bedny. Takže to přestalo vlastně rybařit. A nejsou plné, tak ne, tak to by ještě mohlo. Tak to fakt bude tím, že to bylo naloudované, nevím. Dobrá. No a pojal jsem takový nápad, jinak tady to je ještě, není to zrovna optimálně umístěno. Když se podíváme do tohohle rybáře, tak on má work, jakoby jeden ten cyklus, mu trvá 3600 tyků. Tady tomuhle rybáři trvá 5400. A to proto, že má z obou stran jakoby omezení nějakými kostkami. Tenhle rybář má omezení z jedné strany, má druhého rybáře zde. Myslím si, že maximum, jakoby nejrychleji to těží tehdy, chytá tehdy, když aspoň dvě kostky na všechny strany, dvě kostky je volno. Pak by to mělo mít jeden cyklus 90 sekund, což by bylo 450 místo 3600, tak nějak, teda naopak 45 sekund, což by bylo 900 těch tyků vlastně. Takže to ještě by se dalo, aby to vlastně chytalo rychleji. No a jak se dívám na ten loot, tak si myslím, že ty knížky jsou zajímavé a pojal jsem nápad, že tohleto celé si zapojím u sebe v domečku a pokusím se z toho filtrovat, případně disenchanterem z toho sundávat ty enchanty na knížky, takže si vyrobit nějaký zdroj na knížky, aby se mi automaticky kraftily knihy do auto enchanteru, který by je, jo, enchantoval z těch luků a fishing rodu na ně dával enchanty. Případně už i ty knížky z enchanty přímo, které jsou z toho.
A je to příležitost vyzkoušet si pořádně, jaké možnosti filtrace tu jsou. Jak vlastně z toho všeho, protože to je pěkný zdroj takovýchto právě věcí, tak jak z toho všeho, co z toho leze, vybrat ty enchantované knížky, případně jenom zajímavé enchanty a podobně. A pak bych dodával asi enchantované knihy na spawn, jo, s těmi zajímavými enchanty do enchantovacího domečku, případně pro botany, kde se dá enchantovat s tím, že vlastně ta knížka zůstane, jenom ten enchant se použije, ale ta knížka zůstane enchantovaná i s enchantem, že se vlastně ten enchant jakoby skopíruje na ten item. Takže by bylo dobré mít třeba u botanie zásobu knížek s zajímavými enchanty, aby se dali právě pomocí toho oltáře snad, nebo jak se to jmenuje v botanii, enchantovat itemy. Takže tohle si asi přenosím někam pak do svého domečku, dělám si na to místnost, rozmístím si tam ty fishery tak, aby měli kolem sebe ty dvě kostky prostor, aby fungovaly rychleji, a pak si budu hrát právě s tou filtrací. To by mohlo být docela zajímavé vymyslet, jak to optimálně rozfiltrovat, to, co z toho chci dostat, oddělit zrno od plev. Když se podíváme k ovcím a inksekům, tak by to tu mělo být už lepší, ta situace, plné je to tu. A opravdu jsem ověřil, že to je tak, že pokud je plný ten barel s vlnou, tak ten enchante, ten, jo, ten, jak se mu to říká, rancher, kostka, která je tu pod zemí, tak nebere ty inseky z ovcí. Ona prostě zjistí, že asi nejdřív, že by zkusila ty ovce, zjistí, že ovce nemá kam dávat, že vlastně je plno, co se týče vlny, a už neskusí vlastně ani ty inseky na ty squidy. Takže já jsem vyprázdnil tenhle barel a ihle už inseků je spousta, celkem rychle potom se naplnili. Takže to bude chtít možná předělat, ještě nevím, rozmyslím si to, co a jak. To by bylo tedy, řekněme, resty z minula. A já bych asi začal teda plánovat domácí, mám tady, jo, trubku mám, vlastně můj domeček, teda začal bych se tam nějak zabydlovat a začal bych tam budovat můj budoucí stromový sad. Tady tohleto údolí v podstatě, které tu je uvnitř tohohle všeho, bych teda pojal za své. Mám představu, že tu bude sad stromový, že tu bude mnoho druhů stromů, které to budu pěstovat, ideálně křížit a vyblbnu se z forestry a včelama na opilování stromů a tak. Výhledově ideálně mít všechny druhy stromů, které jsou ve forestry v nabídce, a poskytovat široké veřejnosti dřevo všech typů, které můžou potřebovat. A mezi tím možná nějaký takový dřevěný dům, ve kterém jakože bydlí správce toho sadu, řekněme, té školky na stromy. Takže bych se tu proběhl s tou troubou pro začátek z botanie Horn of the Wild, která umí vyhazovat. Vyprázdním si ještě inventář, abych měl místo na kytky, a vyčistím to od kytek. Pak to vyčistím od stromu, začnu s prázdnou plošinou. Jak to tu máme? Já to tu zatím vyházím halabala. Bucket, no, může být. Co ještě tak asi nebudu potřebovat, to by asi mohlo být. Některé věci si ještě vyhážu nahoru, co tak hned nepotřebuju. Tak, dobrý, já myslím, že OK. A jdu troubit teda. Aha. Já nemám magnet, ještě já jsem si neudělal magnet zatím za celou dobu, aha. No dobře, tak to pak dozbírám. Tady bych skončil na téhle úrovni.
mě velmi baví, ten zvuk je úžasný, takový zvláštní basový zvuk. Tak. Tady ty přízemní stromy zvláštní, ty si taky posekám. Doufám, že to neznamená, že tady rostou takové stromy, že když tu chci mít tu školku, že tohle není nějaký special biom, ve kterém stromy rostou automaticky zakrsle. Tady ještě nahoru, jo, tady to dám ještě o jeden. Mám asi plno, už nejde ani sbírat ty kytky, mám pocit. Aspoň budou nějaké barvy případně na kabely. Do toho déšť. Myslím, že jsem vlastně na spawnu viděl nějakou počasovou mašinu, takže déšť by se dal i... Tady bych zrušil ty mávky, oni tu stejně asi vyrostou znova. Tady v tomhle biomu to nějak funguje s kytkama, to byl můj mobil, že se tu nějak vlastně rozmnožují, že když jsou dvě vedle sebe, takže vyroste třetí nebo nějaký takový, podobně jako je konvejová hra Life, jestli vám něco říká. Takový počítačový pojem docela, programátorský, takže tu prostě kytky se sami nějak rozmnožujou. Tak si odložím nasbírané semínka či co. Tyhle ty červené slepice se vyskytují taky speciálně v tomhle biomu a snášejí červené barvy, myslím, nebo nějakou takovou poněkud zvláštní věc. Zase ty máky. Zajímavé. Ty tu nějak rostou special. Co to je? Jo, to je čepka. Sběr semínek a lesních plodů. Lovci a sběrači. Takže mám vyčištěno a vlčí máky agresivně okamžitě útočí. Nebo jsem je tu zapomněl, tak je schválně teď ještě vykopnu, vytroubím a uvidím, jestli se tu zase objeví. Jo, vajíčko normální. Tak nevím, tak to asi nebude. A nebo ty máky právě způsobují ty slepice, když tam teď rostly kolem té slípky zrovna. No, tady zase rostly, jo, a je tu i leží tu i červené barvivo právě. Takže asi to nějak souvisí s těma slepicema. Teď to je bez máků snad, jo, dělá to slepice. Je to tak přistižena, tak říká příčinu. Zajímavé, takže to tu bude makové pole z toho za chvíli. A už jsou tam zás, no, kolem té slípky. Tak jo, tak nechám tady vlčí máky mákama. A teďka teda vysekám ty stromy. Já mám hatchet, to asi není ta pravá. Asi jo, hatchet. Což není ta sekira, co poráží celý strom naráz, jestli se nepletu. Ale je to rychle, aspoň když jsou nízké ty stromy. To je fajn. Nějak se nechce rozpadat. Fast Leaf Decay. Jo, vlastně i těchhle velkých se chci zbavit, těch barevných. Ty budou muset jít taky. Doufám, že nejsou nějaké extra vzácné. Že nemusím šetřit. Jsou z toho ty... Nejsou, aha.
ta červená věc, takže to možná siltačem bude chtít radši, jestli to k něčemu je, to jejich listí. A tak. Saplingy z toho budou. Můžu začít tím, že si vysadím právě duby. Své šlechtitelské úsilí. Nechám je pak zmutovat na včelách, uvidíme. A z toho nemám, jo, ten mám, ten giant flower, jo. A teďka mám nějaký siltáč, silky, kdybych to teda tímhle krumpáčem, jo, tak to z toho padá. A to by bylo zhruba. Takže tady je má oblast, ještě teda vyvraždím i ty kytky údajné, velké. A pro představu tady v téhle té části teda budu vyrábět věci. Tak. Takže to by asi zase pro dnešek stačilo, nic moc, jenom takové spíš plány a pobíhání. A nebo že bych si ještě ubytoval včely. Tak jo, nedá se svítit, ještě si udělám magnet. Myslím si, že by to mělo jít. Uvidíme, co na to potřebuju. Mám tu krafták obyčejný, mám. Kdybych si chtěl udělat magnet. Or magnet, jo, to jsou věci. Tady ten, aha, tady je. Jo, on vypadá jinak akorát, jasně, to je nové Ender IO. Máme tady mimochodem teda novou verzi. On mi neukáže cepis. Tak až na ten nabitý, jo, budu potřebovat vibrant, conductive, electrical steel, no. Ale to by mohlo být teoreticky cognitive iron. Ty jsi kdo? Ty nejsi blíz. Ty jsi blí. Mám rod? Nemám. Ale blíz a blitz myslím, že jsou. A tohle byl ten druhý, ze kterého nepadá sníh. Naštěstí s tím jetpackem se dá lítat fakt rychle. Takže to není takový problém zaletět si na spawn. Rozhoubo si nepřečetl cedulku, kterou jsem tam pracně teda dával, když jsem mu vyndal singularitu. Nebo už tu není? Je tu. Takže si to přečti a zjednej nápravu ty. Napíšeme si na Skypeu. Takže jak to tu vypadá s magnetem? Asi stejně blbě, předpokládám. Jo, aha, tak chybí jenom ta. Tahle věc, ta by se měla dát asi sestrojit. Nemáme vibrant alloy nuggets, což je vibrant alloy. Takže nějaké rozložím a teď už bych, jo, ještě musím ten právě ho vyrobit. Takže takto. A máme magnet, OK. Nabije se mi z... Nenabije. I když mám u sebe, jo, ubývá a přibývá, dobrý, OK. Takže magnet je, myslím, že není zaplý, teď je zaplý, takže mám magnet, v klidu. Ještě když už jsem tu, tak bych se podíval, jak to vypadá s úlem, protože budu pro včelky, které jsem dostal od Aliulase, budu pro ně potřebovat úl. A asi bych si udělal z obyčejného forestry. A ono je to...
buď mužů obyčejný, anebo je tam ten nějaký takový průmyslový, ale to se pak asi jmenuje nějak jinak, jako multiblok. Aha, a biblio se do toho plete. A PRA B-House, aha. B-House je ten obyčejný a PRA je to větší, ale ono to, myslím, potřebuje ještě, fíha, to se dívám, že, jo, to jsou ty hivy jako takové, nebo alviary, ty jo, já se budu muset podívat, asi alviary. B-House je obyčejný a PRA je ten lepší, no, ty, já už jsem to dlouho nedělal. Takže se na to ještě budu muset pak podívat, jaký ten úl vlastně chci. Mám samozřejmě možnost jít přes jak se tomu říká, Gendastry, což je jakoby mod pro Forestry, který tady byl asi Enderman, nebo jsem to vykopl já, který Gendastry, který jako automatizuje a zlepšuje. Teď mám magnet, tak konečně nemusím sbírat potom po zemi všechny ty věci, který zjednodušuje práci se včelkama například v Forestry, ale já půjdu čistě Forestry, aspoň pro začátek, abych si to vyzkoušel, ověřil, připomněl, jak to tam vlastně s tím šlechtěním je. Tam pak v Gendastry se dají v nějakých přímostrojích rovnou mutovat saplingy, myslím. Nemusí se na to jít tak, že se musí nechat opilovat od včel, které pak způsobí mutace a tak dále. To uvidíme všecko. Ale to právě zatím nechci. Chci si to zkusit v úvozovkách po staru. Čili čistě přes Forestry. Tak. A ještě tady ten žlutej. No, takže uvidíme, co z toho si stříhám. Bylo to, tam jsou dlouhé kusy, kdy jenom něco tady sklízím a nemluvím a vůbec, takže tyhle části pravděpodobně neuvidíte. A je otázka, jestli to, co zbyde, to ostatní, jestli bude dostatečně dlouhé. Když ne, tak to odložím a dotočím ještě další části a pak to teprve vydám. Takže se mějte.